Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Díky moc, že jste dorazili. Já jsem si pro vás dneska připravil takový povídání o infografikách. Infografiky jsou něco, co my na Včelišti děláme. I v průběhu těch slajdů, pár, co jsem připravil, tak vám nějaký ukážu. Rád bych vám ukázal, jak vůbec proces infografiky, jako tvorby infografiky probíhá. Já nevím, jestli máte někdo zkušenosti, že jste už nějakou infografiku tvořili, když tak mi dejte vědět, zamávejte, fajn. A tvořili jste ji jako z jaký pozice? Z pozice copywritera nebo z pozice grafika, nebo jak to máte? Vy slečny? No, já spíš z pozice manažera, který to zadává grafikovi. Aha, OK. OK, a tam se někdo hlásil ještě? I copywriter, i vlastně grafik, protože to bylo pro personální účely. OK, copywriter a grafik dohromady. Takový lidi jsem vždycky chtěl do agentury, kdyby uměli všechno. No nic, dobrý. Někteří z vás už zkušenosti mají, někteří ne. Já vám ukážu to, jak postupujeme my, jaký infografiky vůbec se dají vytvořit. Třeba to bude i inspirací pro vás, že vás napadne tohleto, vy máte třeba nějaký data a mohli byste je vhodně formou infografiky prezentovat. Tak. Jak už bylo řečeno, moje jméno je Josef Řezníček, jsem zakladatelem marketingové agentury Včeliště. My na Včelišti se specializujeme na obsahový marketing a jednou z forem marketingu jsou právě infografiky. A o tom dneska bude řeč. Takže doufám, že si z toho něco odnesete. Na úvod, jako co je to infografika? Ti z vás, kdo by už ti dělali, tak asi víte, o co jde. Jednoduchá definice, je to v podstatě obvykle to obrázek, který nese nějakou informaci a ta informace je často prezentovaná nějakou vizuální formou. Nemusí to být jenom obrázek nutně, může to být i něco, co vypadá jako obrázek, třeba pěkně udělaná webová stránka, tak by byla responzivní a tak dál. K tomu se když tak ještě dostaneme, ale na první pohled je to prostě jako vizuální obsah, který nějakým způsobem prezentujete. Často slýchám, že jako infografika to je něco, co jsme dělali před 5 lety a teďkon už jako na to nikdo neslyší, nikdo to nepoužívá, nikoho to nezajímá. Tak jenom tady ty domněnky bych rád možná vyvrátil, a to sice grafem z Google Trends. Kdo zná tady ten nástroj, tak ví, že Google Trends ukazuje, jak moc se o nějaké dané téma nebo o dané klíčové slovo lidi zajímají, jak ho třeba vyhledávají. A je vidět, že v průběhu let, tady na tom grafu, ten zájem stoupá. Takže určitě to není něco, co by teďkon jako už nebylo aktuální. Právě naopak, je to pořád živé téma, nebo živá věc, kterou firmy používají. Úplně nejdůležitější rozhodnutí, když budete dělat grafiku, infografiku, je vlastně, jestli vůbec ji budete a je potřeba ji dělat. Protože kdo ji dělal, tak ví, že to není žádná sranda. To není jako napsat příspěvek na Facebooku. Dost často to zabere třeba i desítky hodin práce několika lidí v týmu. Podle toho, co děláte, jak máte dobře připravená data. Takže to si dejte jako první otázku, jestli vůbec něco takového má smysl, protože pokud ne, tak je třeba lepší zvolit jinou formu obsahu, kterou můžete podobně prezentovat to, co chcete prezentovat infografikou. Vždycky, když se rozhodujeme, jestli infografiku vytvořit nebo to zpracovat nějakou jinou formou, tak se vlastně rozhodujeme podle tady toho, co tady mám napsáno. Jestli ta vizuální podoba infografiky, kterou my připravíme, tak jestli pomůže k lepšímu pochopení informací, které chceme předat. Jo, to je asi to nejdůležitější kritérium. Pokud máte článek a slyšeli jste na konferenci nebo tady třeba, že infografika je super a že byste ji taky měli mít, tak to není jenom to samotné, není jenom důvod pro to, abyste ji vytvořili a z článku třeba vytvořili nějaký obrázek, kde vhodně rozmístíte ty třeba úryvky textu a budete to považovat za infografiku. Pokud je infografika plná textu, není tam ten vizuální přesah, to proč vlastně infografiku děláme, tak dost často plejtváte svým časem a k ničemu to nebude. A samozřejmě jako udělejte infografiku jenom pokud víte, jak na to, anebo máte interní tým nebo nějakou agenturu nebo externistu, který vám
to udělá do podoby, která je prezentovatelná. Protože dost často, když třeba děláme obsahové audity, když radíme klientům, jakou uchopit obsahový marketing, tak oni dost často mají třeba připraveno spousta infografik, třeba 15 infografik. Zrovna včera jsem byl na schůzce, ale ten klient mi říká, no víte, my jsme vytvořili infografiky, protože jsme slyšeli, že je potřeba mít infografiky, aby jsme mohli dělat ten efektivní obsahový marketing, ale jako my, nám se úplně jako nelíbí. Vlastně dopadlo to tak, že on se za to jako styděl to prezentovat a nikdy to z toho šuplíku pomyslného nebo z té složky nevyndal ven, takže to tvořili úplně zbytečně, což je samozřejmě škoda. No a teďkon, proč vůbec infografiku použít? Místo, abych vám to řekl, tak možná na to přijdete sami. Představte si koně teďkon. Nic neříkejte, představte si jako ve svojí hlavě koně. Máte? Máte koně. Tak jo. Kdo si představil tohle? Tady ty tři písmena. K, U, N. Nikdo, že jo? Ale je to kůň? Je, že jo? Kdo si představil koně jako vizuálně? Jako to zvíře takhle nějak na, ne na obrázku, ale v hlavě. Jo? Všichni z vás. Takže to svědčí o tom, že mozek funguje tak, že vy máte nějaký vizuální představy, funguje nebo používá vizuální objekty a ty potom my jako lidstvo jsme si vymysleli, že přepíšeme do textu, to je to slovo k, u, ň, a potom, když si to někdo přečte, tak si přečte slovo k, u, ň a znovu si představí ten vizuální objekt, jo. A infografika je taková zkratka tady toho procesu, že vy na té infografice rovnou vizuálně ukážete nějakou věc, nemusí to být kůň, může to být cokoliv, může to být statistika, může to být graf, může to být i nějaký obrázek nebo ilustrace, ale vlastně nezatěžujete toho člověka tím, že si to převádí z textu na vizuální prvek. A to dost často v marketingu chcete, že jo? Protože vy nechcete, aby někdo to třeba pochopil špatně, takže je jednodušší to rovnou ukázat, aby nedošlo k mýlce. Kdybyste se chtěli podívat na spoustu infografik z různých oborů, tak můžete jít na stránky českeinfografiky.cz nebo neinfografiky.cz. To jsou databáze infografik, jsou rozdělené podle různých oborů. Může vám to pomoct třeba při inspiraci, když budete hledat nějaké nápady, jak by šly ty vaše infografiky udělat od nějakých, které už jsou hotové. A nebo můžete třeba pochytit nějaké styly nebo prvky, které se tam často používají nebo se vám budou líbit. Jo. Takže tohleto, kdybyste chtěli pro inspiraci. Jinak my na Včelišti máme profil na Pinterestu. Tady to je takový analytický dashboard Pinterestu, což je sociální síť. Používají ten někdo Pinterest? Jo, super. Tak to je vidět, že jsem okolo markeťáku, protože kdykoliv bych to řekl jinde, než na nějaké marketingové akci, tak by se pravděpodobně málo kdo přihlásil. Není to zase tak populární sociální síť, ale i přesto ten náš profil Milujeme infografiky, kam dáváme zajímavé infografiky, které si tak jako chceme uložit nebo nám přijdou zajímavé, tak třeba měsíčně si zobrazí 63 tisíc lidí. Jo, takže určitě to není jako věc, která není v té společnosti, není mezi marketéry, používá se a stojí za to se jí věnovat nebo zamyslet se, jestli vám bude k něčemu užitečná. Jednou z věcí, proč vám může být užitečná, je třeba, že se chcete odlišit od ostatních. Představte si, že jste novinář a každý den dostanete do svého e-mailu třeba 5 nebo 10 nějakých tiskových zpráv od různých firem, abyste je otiskli nebo abyste je použili v magazínu nebo ve článcích. Jo. A potom vám přijde jeden e-mail, kde kromě té tiskové zprávy bude třeba takováhle infografika. Je to způsob, jak říct nebo jak si dát větší práci s tím, abyste dosáhli cíle, v tom případě oslovit toho novináře tak, aby se vás všimnul a třeba ho to téma zaujalo. Případně, protože mu to takhle naservírujete na zlatém podnosu, tak
mu můžete, nebo tady tou grafikou mu vlastně i dáváte možnost rovnou tu grafiku buď použít, nebo použít nějaké části té statistiky. Ten způsob odlišení samozřejmě může být i ve vašich ostatních vizuálech, na blogu, v e-mailingu. Tam všude buď celou infografiku, nebo její části můžete použít. A pokud máte kvalitní data, tak to pravděpodobně budete jako jediní mít takhle vizuálně zpracované, což může být výhoda. Takže jaké ty infografiky existují? Já jsem tady už nějaký ukazoval a některé z nich spadaly do kategorie jako statistických infografik. To je možná to, co znáte nejčastěji, že v rámci té infografiky máte různá čísla, grafy, jsou tam výsledky nějakého výzkumu, jo, to je asi nejčastější. Tady to jsou třeba grafiky, které jsme dělali my, tady je vývoj cen nemovitostí, tam jsou nějaké statistiky o turistech v Libereckém kraji. Další typ infografiky, kterou můžete tvořit, je informační infografika. Tam pozor, protože někdy se informační infografika zaměňuje za nepoužitelnou infografiku, která vzniká často z nějakých sáhodlouhých článků, kde se vlastně, jak jsem už zmiňoval, vezme ten text a jenom se formátuje tak, aby to vypadalo jako infografika. To není informační infografika. Něco takovéhleho je informační grafika. Třeba když vysvětlujete, jak vypadá nebo co to je responsivní web design. Tady ty infografiky jsme taky připravovali my. Potom tady je časová osa, to je další typ infografik, taky možná znáte. Tady jsme třeba dělali pro AXA takový tréninkový plán, nebo takhle může vypadat i časová osa. No, je tady infografika procesní, to znamená, že chcete vysvětlit, jak se něco dělá a věříte, že pomocí jako vizuálních prvků dokážete ten proces ukázat líp, než kdybyste ho třeba jenom popsali textem. Takže pokud to je ta vaše situace, tak můžete udělat nějakou takovouhle infografiku. Docela častou infografikou je, že porovnáváte nějaké dvě věci. Buď se třeba chcete vymezit od produktu konkurence, nebo je to něco obecnějšího. Jsou třeba nějaké infografiky, co jsme taky na nich pracovali, kouření, vapování, nějaké nábytky, český a italský. Nebo můžete vytvořit infografiku, která vypadá vlastně jako mapa, ale do té mapy vložíte další většinou vizuální prvky, které vlastně obohatí tu základní mapu a předají tu informaci. Tak, ještě tady mám, myslím, že dva nebo tři typy infografik. Jeden z nich je tady ten diagram, nebo obecně infografika, kterou vytvoříte formou diagramu. Tady třeba máte, jestli mu máte napsat po nějaký party, tak tady takhle si odpovíte na pár otázek a vyjde vám, že ne většinou, jo. Ale abyste si dokázali představit, že tohleto, když vizuálně zpracujete, tak to bude mít mnohem větší hodnotu, než kdybyste to jenom popsali jako textově, co jsou všechny možnosti. Bude se v tom líp orientovat a třeba v takovémhle případě má určitě smysl z toho vytvořit infografiku. Tak, potom je infografika, jako kde se snažíte zaujmout, to se často používá třeba, abyste získali dosah na sociálních sítích nebo prostě jako taková odlehčený témata, nebo když se snažíte o nějaký virální dosah svojí infografiky, tak můžete třeba udělat, když máte taneční školu a učíte tam Gangnam Style, tak to můžete takhle nakreslit. No a poslední takový tip, který jsem vymyslel, infografiky jsou, a to je taky docela častý, infografiky, které jsou vlastně obrázkem s nějakými vysvětlivkami. Dobrý den. Jo, to znamená, že tam je nějaký základní obrázek a vy se ho snažíte vysvětlovat nějakými dalšími popisky nebo obrázky. Tady ta infografika, mám tady ještě ukázku, jak jde udělat nejenom jako statická, ale třeba na webu. To je ten případ, že jsem říkal, že infografika je typicky statický obrázek, ale nemusí být jenom. Tady třeba je zajímavá vlastně infografika o tom, jak jsou znečištěné
různé části oceánu. Tady vidíte, že se s tím dá takhle pohybovat. Takže v podstatě to je obrázek, že jo? Ale tím, že ho rozpohybujete takhle poměrně jednoduše, tak dodáte další úroveň jako informací pro lepší pochopení. Tak. To by byly asi různé typy infografik, které můžete vytvořit nebo pravděpodobně budete vytvářet. Napadá vás ještě nějaká další, na kterou jsem zapomněl? Snažil jsem se jako vymyslet to, co jsme kdy dělali. Asi tady to jsou nejčastější. No a teďkon, když už teda víte, jako jaký jsou ty infografiky, tak je otázka, jak se dostat z toho bodu, mám nápad na infografiku, potom mám hotovou infografiku, nebo tu infografiku můžu poslat nebo publikovat na sociálních sítích, na našich stránkách, nebo někomu poslat, použít k propagaci. Na začátku teda je potřeba zvolit vhodný téma, připravit název, aspoň nějaký dočasný, potom pozbírat a připravit data, hodně důležitá část, která se někdy podceňuje. Všechny si tady ty body postupně projdeme, abyste viděli, jak ta tvorba probíhá, nebo jak k tomu přistupujeme my. Ve třetím bodě si ujasníme, když už víme, s čím chceme pracovat, s jakými daty, co chceme prezentovat, tak vymyslíme, kde na té infografice bychom to měli umístit, jakým způsobem to prezentovat a potom vytvoříme tu infografiku, to je část, kde dominuje samozřejmě grafik nebo případně nějaký nástroj na tvorbu infografik a potom tu infografiku použijeme, propagujeme. Vlastně plníme ten důvod, proč jsme tu infografiku udělali. Tady ta pátá část se může zdát jako samozřejmost, ale docela často se setkávám s tím, že firmy si dají strašnou práci s tím, že udělají super infografiku, fakt třeba zajímavý informace, nějaký interní data zpracujou a potom o tom nedají nikomu vědět. Jo? A ten celý potenciál, který by ta infografika mohla mít, tak přijde v ní meč, což je škoda. Takže tou první částí, co jsem tam popisoval, je jako volba tématu a názvu infografiky. Za mě osobně to je podle mě to nejdůležitější, co můžete udělat, aby vám ta infografika přinesla to, co požadujete. Když zvolíte špatný téma, tak i když budete mít super grafika, když budete mít super copywritera, korektora, marketéra, tak pravděpodobně nebudete mít s ním příliš úspěch. Takže tím se vracím samozřejmě na začátek, když jsem říkal, že je důležité si promyslet, jestli vůbec tu infografiku tvořit nebo ne. Není to sranda, takže vymyslet dobré téma je určitě základ. Klidně můžete vzít něco, co nejvíc třeba rezonuje, nebo nějaké základní téma, které můžete dlouhodobě, nebo lidé dlouhodobě řeší, třeba vaši zákazníci, nebo zákazníci vašich klientů a to třeba zvolit. To jednotné téma, tím mám na mysli věc, kterou možná znáte, tady to se jmenuje kopy na stojáka, že jo? Znáte na stojáka jako v televizi. Jo? Já musím přiznat, že když jsem poprvé slyšel o té akci, protože nejsem z Brna, tak jsem tady vlastně nikdy nebyl na tady té akci, tak jsem si říkal, ty kopy na stojáka, no tak to bude, že pozvou marketéra a ten bude hodinu dělat vtipy, jo, a tak jsem se jako docela bál, potom jsem si teda naštěstí prohlídnul ty záznamy, zjistil jsem, že jako nejsem sám, kdo neumí jako hodinu dělat vtipy, to neumím ani minutu, co jste si všimli. Takže to jsem si oddych, nicméně oni v těch příbězích nebo v těch svých skečích, které trvají třeba jako 5 minut, ne hodinu, tak vlastně někteří z nich používají jednotné téma, to znamená, že mluví o jedné věci od začátku do konce a ostatní lepí z různých jako témat tu svoji skeč. A já vždycky, když se na to koukám, tak vždycky se mi líbí ty skeče na stojáka, které mají to jednotné téma. Protože se ten člověk dokáže víc rozpovídat a má to hlavu a patu. A to samé platí i u infografik. Když vyprávíte příběh, tak tady to je, že jo, klasický graf, který používal Shakespeare, když psal svoje divadelní hry. Ten příběh začínáte nějakým úvodem,
rozvíjíte ten příběh, potom se objeví nějaká zápletka, vyvrcholení, tu zápletku rozuzlíte a směřujete k závěru. Že? To je tradiční jako postup, jak vyprávět příběh. No a já jsem přesvědčený, že když děláte infografiku, tak byste měli postupovat stejným způsobem. I když to vlastně není text, ale příběh infografikou vyprávíte. Zkusím ukázat na příkladu. Tady vám ukážu jednu infografiku, ale můžete si to potom zkusit i na nějaké jiné, že to bude třeba sedět. Tady to je infografika o tom, jak blogovat. Zjednodušeně je to vlastně pojato tak, že tady jsou různé jako ingredience, jako suroviny a z těch vy tady vaříte vlastně ten obsah. Jo? A ve výsledku potom z toho máte ten jednotný talíř, to je to, co vyprodukujete, to jsou prostě ty všechny příspěvky, ta vaše aktivita. No a když se podíváte na tu infografiku, tak v podstatě ona odpovídá tomu grafu, toho storytellingu, jak jsem vám před chvilkou ukazoval. Jo? Tady je začátek, úvod, jako o čem ta infografika je, představují se tam hlavní herci, že jo? To jsou ty suroviny, to je vlastně ten úvod, potom se začíná ten příběh, jo? Co děláte v pondělí, jo? V pondělí prostě je zelenina, v úterý je maso, jo? A tak dál, pokračuje ten příběh, ten roste. Tady jako je překvapivá informace, že jo? To tady máme jako nějakou zápletku, protože v neděli nemusíte připravovat žádný jídlo, můžete si dát pohov, nemusíte přispívat žádným příspěvkem, pořád to bude fungovat. A tady prostě je ten výsledek, že díky tomu, pokud to takhle budete dělat, tak dosáhnete tady těch výsledků, dosáhnete prostě zvýšení návštěvnosti a tak dál. A tady je závěr, jak to bude vypadat, až to dáte dohromady. Takový shrnutí. Jo? Takže tohle to je vlastně příběh, který je vyprávěný formou té infografiky. A když vy přemýšlíte nad tím tématem a nad strukturou infografiky, tak jako přemýšlejte nad tím podobným způsobem, protože potom ta infografika bude mít hlavu a patu. Nebude to snůška nějakých náhodných čísel jenom proto, abyste vytvořili infografiku, ale bude to dávat smysl a bude to i použitelné. No, co se týče názvu infografiky, tak protože jsme jako na kopii na stojáka, tak já si myslím, že většina z vás jako umí napsat název, ať už infografiky, nebo článku, nebo nějaké jako publikace, čehokoliv. Že na to je spousta triků, každý na to k tomu přistupuje trošku jinak. Tak možná bych tady uvedl jenom jednu věc, a to jenom pokud ji ještě všichni neznáte. Je to metoda 4U. Používá to někdo? Zná to někdo? Znám, ale nepoužívám. Jo? Tak super. Tak já vám ji vysvětlím. Je to vlastně pro někoho, kdo prostě třeba už je večer vyčerpaný a potřebuje vymyslet ten název infografiky a pořád mu to nejde na jazyk, nemůže vymyslet nic dobrýho, tak může zkusit použít tady tu metodu. Ta je postavená na čtyřech účkách, je to z angličtiny, ale je to přeložené do češtiny. Ty účka jsou užiteční, urgentní, unikátní a ultrakonkrétní. A metoda spočívá v tom, že vy máte téma té infografiky, dejme tomu, a nebudeme polemizovat nad tím, jako jak moc je to dobrý nápad udělat infografiku o tom, jak napsat nadpis infografiky, ale dejme tomu, že máme to téma a pokud chcete udělat poutavější nadpis, tak můžete použít jedno nebo více úček pro to, abyste tady to základní téma vlastně zpracovali nebo použili tam to jedno účko. Když chcete použít to užitečné, tak z toho základního nadpisu, jak napsat nadpis infografiky, můžete ho změnit na jednoduchá metoda, jak zatraktivnit nadpis infografiky za 5 minut. Dokazujete tu užitečnost tím, že tou částí, jak zatraktivnit nadpis. Když chcete, aby byl nadpis urgentní, tak ho přeformulujete tak, že přicházíte o návštěvníky kvůli nevhodným nadpisům infografik. To přicházíte o návštěvníky je ta urgentnost, to, proč by si měl člověk tu infografiku prohlédnout, protože jinak bude přicházet o návštěvníky. Podobný princip je jako unikátní, 5 typů seta Goldna, jak se odlišíte se svými nadpisy. Zase 5 typů seta Goldna, jako nikde není, to je marketér, kdo by náhodou neznal, známej. Takže pokud vy vytvoříte infografiku s těmito 5 typy, tak budete unikátní.
No a nebo poslední, taková pomůcka, ultra konkrétní. Jak díky 5 jednoduchým vylepšením nadpisu zvýšíte dosah infografiky o 92% třeba. To už je docela dlouhý, takže je otázka, jestli by to šlo použít na infografiku, ale ten princip jsem snad vysvětlil. Uděláte tam, nebo vnoříte tam třeba některá konkrétní čísla nebo konkrétní sliby a tím můžete zatraktivnit ten základní nadpis. Tak to je jenom jako jedna z metod, ale to neznamená, že jako je to jediná metoda, kterou musíte použít pro to, abyste vytvořili pěkný název infografiky. Někdy, pokud to grafika nedovoluje, tak je potřeba hodně pracovat s tou dílkou infografiky, nebo toho nadpisu, omlouvám se, takže třeba tam tolik prostoru nemáte a musíte udělat nějaký kompromis. Ale pokud budete chtít ho vylepšit, tak můžete zkusit použít tady tu metodu a třeba vám pomůže. Fajn. Takže máme téma a máme nějaký nadpis, který potom ještě můžeme upravovat v průběhu, jak budeme třeba pracovat s daty. Data jsou strašně důležitá, protože bez nich nebude ta infografika nic obsahovat. Jo? Data můžou být jako zajímavosti, které chcete vnořit do té infografiky, můžou to být nějaké statistiky nebo nějaké třeba diagramy předpřipravené, které chcete stvárnit do infografiky. To všechno jsou data, která jako je potřeba dát dohromady a protřídit, abyste si řekli, co tam teda zmíníte na infografice, co se tam už nevejde nebo co není tak důležité. Já nevím, jestli někdo připravoval i ta data pro infografiku, to znamená ty podklady, ze které se potom vytvářela infografika. Dejte mi znamení 2, 3. OK. Tak z naší zkušenosti třeba dost často tady ta část je jako úplně ta nejnáročnější z celé té tvorby infografiky. Jo. Někdy samozřejmě pracujete už s daty, které dlouho sbíráte a tak, a potom to je rychlovka, ale pokud vlastně ty zdroje i hledáte, tak to může být docela náročná činnost. Když jste tady vy tři říkali, že jste připravovali ty podklady, tak pracovali jste s jakými zdroji, nebo jak jste postupovali? Třeba vy? Jo, jako s vlastními, nebo? Primární jsou ty, které nejsou odvozený, jo? To nemusí být jenom vlastní, já se ptám, protože dost často vlastní znamená, že máte třeba vlastní průzkum nebo vlastní interní data, který prezentujete. Ne, tak s daty ministerstva průmyslu a obchodu. Jo, super, to jsou primární data. Mhm. No takže to je ideální. Pozor na to, protože některé infografiky pracují s daty, které třeba seženou z jiných infografik nebo z Wikipedie a tak a dají to dohromady a často potom, zvlášť když si jako neuvědomí, co vlastně ty data znamenají nebo jaký je jejich zdroj, tak potom můžou dojít k mylným závěrům a potom to trošku dehonestuje tu celou infografiku, zvláště pokud se jí chcete jako prezentovat nebo jí dostat do médií nebo něco v tom smyslu, jo. Je hrozně důležité i jako copywriter, i jako grafik, nejenom ten zadavatel, nebo ten, co pracuje, nebo schraňuje ta data, tak abyste rozuměli, co ta data znamenají. Jo, takový jednoduchý příklad, třeba představte si, že máte data o ženách v různých letech a jako v jakém roce mají nejčastěji dítě, jo, nebo kolik z nich třeba z tisíce má dítě v jakém roce. Tak to můžete vzít jako fakt a prostě to dát do grafu, že jo, a říct, tak tady jsou výsledky. A když se třeba nad tím zamyslíte, nad těmi daty, tak zjistíte, že součástí toho průzkumu byly jak matky, které měly vlastní dítě, tak i třeba adoptované, nebo už měly první dítě a potom třeba druhé dítě. A že ty data, která máte dohromady sečtená, tak jde rozdělit a potom je třeba porovnávat zájemně a díky tomu, že uděláte statistiku zvlášť třeba první matek, který měli první dítě a který měli druhý dítě a porovnáte to navzájem, tak z toho vznikne nějaký závěr, který je mnohem zajímavější prezentovat, než kdybyste tam jenom šoupli tu základní ten základní graf nebo základní tabulku.
Takže tím, že znáte ta svoje data, tak potom dokážete vymyslet mnohem lepší prezentaci nebo zajímavější výstupy z toho. No a tady to jenom jako stručně. Samozřejmě vezmete těch spoustu dat ze spoustu zdrojů, dáte si to na jedno místo, pročistíte si to od všech věcí, které tam nepatří. Dost často to je třeba, když to vezmete z ministerstva nebo z nějakých oficiálních statistik, Český statistický úřad nebo evropský, tak tam je prostě milion kolonek, které proto, abyste odhalili nějaké zajímavosti v těch datech, tak vás dost, nebo to celé znepřehledňují. Takže to si odmažete a potom z těch základních dat, tím, že je pochopíte, tak se snažíte vymyslet nějaká odvozená data, což právě může být to, ten příklad, co jsem říkal, že na první pohled je tam jenom počet dětí, které měly v tom daném roce ty matky, ale vy můžete přijít na to, že potom dále to rozepsáno do dalších kolonek, první, druhé dítě nebo adoptované a potom s tím dál pracovat. No a výsledkem, aspoň takhle to děláme my, je, že ze všech těch zdrojů dát vytvoříte nějaký dokument pracovní a tam dáte ty nejzajímavější věci, ty nejzajímavější informace a to je vlastně podklad pro to, aby se začala vytvářet ta infografika. To může vypadat třeba takhle, tady je dokument, kdy jsme připravovali takovou infografiku pro Top Gal, jak ten problém byl, že děti nosí do školy příliš těžký baťoch a oni chtěli na té infografice ukázat jako ten problém, ukázat ho na datech, protože měli svoje vlastní data a co s tím jako dělat. Měli totiž nějakou novou verzi baťohů, které byly odlehčené, takže to na tom chtěli demonstrovat. No, ale díky tomu, že si vytvoříte takovou tabulku, tak potom ta tabulka, teda ne tabulku, omlouvám se, dokument, tak ten má 6 stránek a tam jsme vypsali všechno, co nám přišlo zajímavý, důležitý, co by šlo prezentovat. Samozřejmě ne všechno se potom vešlo na tu finální infografiku, ale měli jsme jako ucelený přehled toho nejlepšího na jednom místě, takže se nám s tím potom dobře pracovalo. Takže jakmile máme data připravená, třeba v nějakém takovém dokumentu, tak je potřeba si promyslet, jak jen poskládáme na tu naší finální infografiku. No a teď bych rád zabrousil trošku ke grafům, protože grafy jsou dost častým prvkem, když připravujete infografiku. Máte nějaké třeba číslo nebo nějakou statistiku a chcete ji prezentovat grafem. Jako o teorii grafů popravdě vedu firemní školení, jako který trvá celý den. Jo? Takže si ukážeme jenom nějaký ty nejzákladnější věci a ty nejčastější. Co pravděpodobně, jaký grafy používáte třeba v takových běžných infografikách. Ještě než se k tomu dostaneme, tak mám tady pro vás vlastně možnosti v praxi, jak můžete ukázat nějaké rozdíly v datech. To je totiž to, co vlastně chcete udělat většinou. Že jo? Chcete ukázat v té infografice, že něco stouplo, nebo že nějaké procento, nebo chcete ukázat, že něco je víc než něco jiného, nebo něco je lepší než něco dalšího. A to můžete udělat v podstatě 5 způsoby vizuálně. Buď, že budete pracovat s pozicí toho daného prvku, nebo s velikostí, nebo s barvou, kontrastem, anebo tvarem. To teda platí v případě, že děláme jako statickou infografiku. Jo? Když by se ještě hejbala, tak by tam mohlo být ještě nějaký další prvky, ale počítáme s tím, že to je prostě obrázek. Tak, tady je jeden graf. Co si o něm myslíte? Myslíte si, že to je takhle prezentováno správně, jako, nebo byste na tom něco změnili na tom grafu? Dává vám to smysl, kdybyste to viděli takhle na infografice? Je to nějaká statistika toho, statistika prodejnosti určitých druhů produktů? A co si myslíte ohledně toho pořadí? Myslíte si, že takhle za sebou je to v pořádku, nebo byste... Proč byste to otočila? Začala bych tím nejdůležitým, tím, co se prodává nejvíc. Mm-hmm. Jasně. Takže to je asi to, co chceme říct. Tak, může to tak být a nemusí. Záleží, jak tu infografiku potom budete používat. Pokud to bude prezentace investorům, a vy budete, rozvinete příběh toho, jak jste
jak prodáváte ty věci a že klíčenky se moc neprodávají, ale potom, když jsme zavedli vinily, tak ty se začaly prodávat trošku víc. A potom jsme přidali ještě plakáty a to byla fakt jako docela bomba a tak dál. Tak tady to dává smysl, protože člověk, že čte ze zhora dolů a zleva doprava, to znamená, že pokud vy plánujete takovouhle prezentaci, tak dává smysl seřadit to takovýmhle způsobem. Ale když chcete prezentovat někomu, hele, nejlepší jsou CDčka, jo, tak samozřejmě to dáte nahoru. A takhle, když nad tím budete přemýšlet, tak i takovýhle detaily potom hrajou roli v pochopení té infografiky. Zvlášť, když tam je prostě spousta údajů, že ta infografika nadspaná fakty, tak to dost pomáhá i takovéhle detaily. Takže to bylo pořadí. Potom se dá pracovat s velikostí. Tady to je, že jo, bodový graf a tady ty body něco znamenají a ty výraznější, nebo ty důležitější věci, nebo ty větší s větší hodnotou jsou větším kolečkem. Tady ještě je přidána barva jako další rozlišovací prvek, se kterým taky můžete pracovat. Takže velikost je další věc, jak můžete vlastně prezentovat ta data. Stejně tak můžete prezentovat data jako tím, jak veliký vlastně ten graf bude. Jo? Tady ty tři grafy ukazují úplně stejná čísla, všechny. Ale každý z nich má jiné měřítko a tím pádem vlastně vypadá jinak. Tady to je od 0 do 250, tady to je od 0 do 2000, tady to je od stovky do 240. Takže vidíte, že úplně stejná data můžete prezentovat třemi různými způsoby a pravděpodobně na první pohled si o nich udělá člověk tři různé závěry. Tady tak trošku nám ty prodeje klesají, tady si řeknete co, tak vůbec neprodáváme, že jo? A tady, tyjo, Ačko, to jede prostě, to prodáváme nejvíc. No takže zase můžete s tím pracovat a to sice s velikostí. No, dál co můžete použít barvy. Tak, tady to je výsečový graf, tady to jsou sloupcový grafy. V praxi, aby to lidi správně pochopili, tak je dobrý tu část grafu, kterou chcete prezentovat, jakože to je ta část těch dat, třeba tady to je nějakých 60% nebo kolik, tak pokud je to 60%, které chcete ukázat, tak vždycky tu část se snažte udělat tmavší barvou než tu zbývající, jo? Protože normální člověk pochopí, že vy chcete ukázat tuhle tu část, tady, že chcete ukázat tady ty fialový a tady ty modrý, že něco znamenají. A když to prohodíte, což dává větší smysl, protože je dobrý začít od zdola, že jo, ne od zhora, měřit sloupcový graf, tak najednou se ty informace úplně obrátí. Jo. Takže když byste špatně pracovali s barvami, jako třeba to bylo v tom předchozím případě, tady, tak byste mohli znepřehlednit celou tu infografiku, tak na to pozor. A samozřejmě použití barev, můžete to použít v tom grafu, že jo, o velikosti, to je tady to, tak tady je vlastně použitá černá a zelená barva. No, kontrastem to mám na mysli to, že tady je nějaká statistika, jsou tady nějaké body toho, už ani nevím, co to je, best hockey team ever, jo, a jsou tady nějaký hráči, myslím, a ty poloprůhledné kroužky se někde střetávají, vytváří jako určitou korelaci, která je zvýrazněná vizuálně a ta ukazuje nějaký trend, to je to, proč vlastně vy prezentujete ta data, že většina lidí prochází tady tím trendem nebo většina těch hokejových týmů. Takže můžete pracovat s kontrastem a potom ještě s tvarem. Jo, můžete na bodovém grafu nejenom označit ty body jinou barvou, třeba to už jsme si říkali, ale i třeba jiným tvarem. A tím zase přidáte další jako informační vrstvu do jednoho grafu. Tak, tady je nějaká infografika, která je docela komplexní a není moc konzistentní. Vidíte tam nějakou věc, nevím, jestli to takhle bude vidět úplně, ale jedna určitě, která vám přijde, že třeba naráží na tu konzistenci, mám na mysli to, aby ty data dávaly smysl nejenom v tom grafu samotném, ale i vůči těm všem ostatním, které jsou na té jedné infografice, protože potom to prezentujete dohromady. Napadá někoho něco tady v tom? To středě je vlastně úplně obrovské.
Má to tam legendu, no. Takže možno, že to je něco, co má být jako nejdůležitější, ale to tam tak obrovské oproti tím. Jasně. Tak kdyby to nebylo tak důležité, tak je to určitě pravda. To já teda bohužel nevím, jako jak moc tomu chtěli dát prostor, ale je dobrý se nad tím zamyslet určitě. Já jsem objevil třeba tady ty věci, jo? Že tady máte 42%, co jsem říkal, že to není moc dobře vidět, a 44%, ale jsou vlastně ty grafy jsou stejně dlouhé. Jo? Ale aby to dávalo smysl nejenom v rámci tady té jedné části a v rámci tady té části, ale i dohromady, tak byste měli ty proporce dodržovat i přes celou tu infografiku. A nebo třeba tohleto. Jo, tady je jeden výsečový graf a tady je druhý. A logicky, když je to větší, že jo, tak by to mělo znamenat, že je důležitější. Ale je to skutečně tak? Jo? Je dobrý se nad tím zamyslet, jestli to dává smysl i napříč tou infografikou. Tak jo, uděláme si malý testík, jestli jste to pochopili. Až budete vytvářet nebo připravovat grafy pro svoji infografiku, dokážete mi říct nějaký nápady, co je na tady tom grafu špatně? Tu mám dotaz, než budeme odpovědět. Ano, tak cílovka. Cílovka čeho? Toho grafu, na koho mířím. Tak dejme tomu, že tady to je statistika nějakých prodejů po měsících. Takže cílovka například prezentace managementu. Přesně tak. Jsou zpřázený měsíce. Sice je to seřazeno od té hodnoty, ale to není to nejdůležitější, co chceme říct. Jinak tady ta poznámka je správná, jo? Protože to, komu to prezentujeme, někdy rozhoduje o tom, jakým způsobem se ty data prezentují. To bylo třeba to, jak jsem říkal, ten příklad o tom pořadí, že někdy je dobré začít s těmi nejmenšími prodej a někdy s těmi největšími. Tak, takže tady to... Tady na tom grafu, dejme tomu, že to je graf třeba nějakých úspěšností v nějakých třech testech studentů nebo něco takového. Změnili byste na té prezentaci něco? Chybí tam popisky, to je pravda. Přesně tak. Jsou různé velikosti, jako těch výsečových grafů a potom ještě pravděpodobně by bylo dobré seřadit je podle té velikosti té výseče. Takže to je třeba věc, jak by se to mohli vylepšit v tom konkrétním příkladu. No a tady je graf, může to být graf například inflace za nějaké určité období, nebo něco takového. Na ose tady té je vlastně jednička a čtyřka, jasně. No, přesně tak. Lidi jsou zvyklí, že ta číselná osa začíná od jedničky, nebo prostě teda většinou začíná od nuly, ale v některých případech můžete prezentovat ty data i od jiného čísla, pokud to nezmate příliš cílový publikum. Ale většinou to jde od těch nižších po ty vyšší. No a poslední. Tady to je třeba... výsledky nějaké soutěže pěti dětí nějaký dětský olympiádě. Kolik získali bodů? Myslíte si, že to je v pohodě? Malá rozdílnost těch barev. Je to dostatečně kontrastní proti sobě ty barvy. Okay. Taky bych to klidně seřadila podle velikosti, pokud to není nějaký důvod, proč mít ty děti v tomhle pořadí? Jo. Ten důvod... Autor zvolil tak, že jsou podle abecedy, ale to nedává samozřejmě příliš smysl, když prezentujeme výsledky v olympiádě, tak je důležité, kdo vyhrál nebo kdo prohrál. A to je to hlavní, podle čeho byste to měli setřídit. Jo, takže třeba tohleto byste mohli upravit takovýmhle způsobem. Tak, potom je tady docela věc, která se vyskytuje často na infografikách. Vy myslíte, co je špatně na tady tom grafu. Tady ten graf prezentuje... 28% růst tržeb oproti minulýmu roku. Nedává se mít to v tom výsečovým grafu, jakože špatně zvolený graf k tomu, jakou informaci chci prezentovat. No super, super.
přesně tak. Když používáte výsečový graf, tak by to dohromady mělo dávat 100%. Ale když prezentujete růst, tak je to jako nad 100% a není to jako celek. Takže proto je třeba lepší udělat něco takového, jo? Udělat ten základ a potom vyšší třeba sloupec a to je ten růst. Tady byste mohli ještě graficky ukázat, že tady to je těch 28%, tím by se to ještě jako upřesnili. Super. A poslední graf. Tady to je míra nezaměstnanosti pod prezidentem Obamou. Napadá někoho něco. Tady těch věcí je víc, je to jak jako vizuálně, tak jako fakticky, je tam něco špatně. Zbytečně velké rozpětí od toho 7,5 do 10,5. Mhm, super. Takže tady ta osa by měla být vlastně uší, ne takový rozptyl. Mhm. Ten graf je chybný, tak si 8,6% a je to takové jako 9. Super, to se ještě nikdo nikdy nevšiml. Gratuluju. Je to pravda, ale. A ještě poslední věc, která spíš jako naráží na vůbec smysl tady toho grafu. A to sice to, že vlastně ten nadpis grafu je nezaměstnanost pod prezidentem Obamou. V roce, ale potom vidíte dole, že to jsou statistiky jenom za rok 2011, ale on vládnul jako mnohem, nebo byl v úřadu mnohem delší dobu. Takže je to trošku, někdo by to mohl špatně pochopit, že tohle to je za celý jeho období. Možná bych to prezentoval trošku jinak. To 2011 bych ideálně dal do toho názvu, aby to bylo jasný. Super, tak jo, tak já myslím, že tohleto chápete docela dobře. Super byl i ten postřeh o tý špatný 8,6. A ještě, co se týče těch grafů, tak v podstatě nejčastěji jako používá, a to jste možná viděli i na tady těch ukázkách předešlých, často se používají výsečové grafy. Tam, jak jsem říkal, jako používejte výsečový grafy, když chcete ukázat nějaké zastoupení z nějaké části a nikoli v růstu, jak to bylo těch 28% růstu, to nedává smysl udělat výsečovým grafem. A sloupcový graf, zase pokud je to nějaké konkrétní číslo. Jo, tady je docela složité poznat, že tady ty čísla dohromady dávají 100%. Když to tady je to úplně jasné, protože dohromady ten kruh je 100%, to každému hnedka dojde. Takže použitím jiného grafu zvýšíte přehlednost nebo tu informační hodnotu předáte rychleji. Popravdě já úplně nemám rád jako sloupcový grafy, když jsou složitější než úplně ty základní. Příkladem je třeba tady ten sloupcový graf, kdy vlastně vy se snažíte do toho jednoho sloupce dát několik kategorií, které graficky označíte. Ono to vypadá jako hezky, ale potom, když se chcete dozvědět, kolik plakátů na druhý show jste prodali třeba, tak jako budete muset odečítat, složit tady ty dvě čísla. Jako není to moc vypovídající, pokud chcete opravdu předat informaci o prodeji. Nejenom se ukázat, jak pěkně umíte vytvořit graf. Jo. Takže já bych osobně udělal něco takovéhohle. Klidně bych to rozdělil, protože takhle to je podle mě smysluplnější. No a pokud budete používat spojnicový grafy, tak ideálně na ukázání nějakého trendu. Nemá smysl třeba tady sloupcový graf používat, když neukazujete, nebo když se snažíte ukazovat trend, ale tím, že je nespojíte, tak nemusí být na první pohled zřetelné, že je to nějaký trend, který chcete demonstrovat. Jasně. No a potom častá věc, kterou při infografikách řešíte, je, že chcete třeba nějaké číslo demonstrovat a protože jste se na začátku dozvěděli, že dobré je to dělat jako vizuální cestou, tak přemýšlíte, jak třeba číslo 2600 prezentovat. Jestli tam jako udělat 2600 hvězdiček, nebo jestli tam napsat jenom číslo 2600, nebo hvězdičku a 2600. Samozřejmě jako můžete si to udělat, jak chcete, ale pokud bych vám měl doporučit něco, tak přehledné jsou diagramy nebo grafiky, kde je ten výskyt třeba tady těch hvězdiček jako do stovky nebo jakýchkoliv jiných prvků, aby to dokázal člověk pojmout, že jich je nějaký počet. Když jich tam je víc, tak bych normálně tam napsal číslo, protože nikdo to nebude počítat samozřejmě. A naopak je pochopitelnější, když někdo vidí číslo 2600, než kdyby si je musel spočítat.
Takže to je takové jako pravidlo, kterého se můžete držet. Fajn, takže to jenom k těm grafům. Abyste udělali nějaké rozvržení třeba z toho dokumentu, který jste si připravili, kam jste vložili ta různá data, zajímavosti, informace, ze kterých čerpáte, tak je dobré udělat si jako drátěný model té infografiky. Jste nějako, kdo z vás dělá weby nebo byl zainteresovaný do tvorby webů, tak dost často se při přípravě nebo vymýšlení těch jednotlivých podstránek nebo webů používá drátěný model. To je taková zjednodušená forma, za chvilku to ukážu, kde má co být, jaký prvek na té podstránce. A to samé můžete udělat pro infografiku. Akorát jako udělat drátěný model pro infografiku je často jednodušší než webu. Jak to může vypadat? Jo? Můžete si s tím zaprvé takhle hrát, jako že máte nějaká data, takhle je zkoušíte poskládat, až vymyslíte nějaký tvar, který je prezentovatelný. To je jako spíš forma brainstormingu. A potom jako si můžete začít kreslit ten diagram, aby jste pochopili, jak moc je vlastně ta vaše myšlenka složitá a jestli má smysl jí prezentovat vizuální formou. A dost často uděláte nějaký první model a potom ho zjednodušujete, až dojdete na nějaký stav, který je prezentovatelný i v infografice. No, nebo vytvoříte takovýhle model, kde budou ty různé informace a rozmístíte tam nějaké texty, které chcete. Ty můžou být podkladem pro copywritera, který je bude vylepšovat, nebo i v rámci tvorby toho drátěného modelu už by měl zasahovat do toho copywritera. O tom se budu bavit za chvilku. A postupně takhle můžete vytvořit nějakou první verzi toho drátěného modelu. Může to dokonce vypadat i takhle jednoduše a je to vždycky lepší si to udělat takovýmhle způsobem, alespoň nějak, než vůbec, protože pokud si od někoho tu infografiku objednáváte nebo ji vytváříte ve větším týmu, tak to, že řeknete, že nadpis bude nahoře, ve prostřed bude tady ten a tady ten graf a dole bude tady ten a tady ten obrázek, může znamenat pro každého z toho týmu trošku něco jiného. A potom, když tam třeba do toho zainteresováno 5 lidí a ještě to schvaluje 5 šéfů, tak se může stát, že ten proces infografiky se prodlouží třeba na několik měsíců a zbytečně ztrácíte čas tím, že jste si jako to nenakreslili aspoň takhle schematicky. To aspoň jako moje zkušenost. Takže doporučuji určitě tady ten krok nevynechat, pokud to teda neděláte úplně sami a rovnou to nedokážete nakreslit. No, jeden z mnoha nástrojů, které na to můžete použít, je třeba software Balsamiq Mockups, ale je jich spousta. V rámci tady toho nástroje vytvoříte jednoduše ten drátěný model a můžete to potom editovat. Až dostanete nějaký finální drátěný model, který si schválíte a ten potom finalizuje i copywriter, projde to korekturou, grafik řekne, že to je jako schůdná cesta, že je schopen jako na základě toho drátěného modelu něco připravit a posouvá se to dál až k tvorbě infografiky. Tak zase jako nebudem tady říkat, jak používat Illustrator na to, abyste vytvořili infografiku, to asi není jako účelem dnešního dne. A stejně ruku na srdce, kdo to jako neumí a není to jeho expertíze, tak stejně to dělat pravděpodobně nebude. Takže spíš se zaměřím na nějaký základní pravidla, kterých se držet při té tvorbě. Tak. Jedno z pravidel, který platí i na webu, ale platí samozřejmě i u infografik, je, abyste na první pohled, když se podíváte na infografiku, poznali, o čem vlastně ta infografika je. Abyste si dokázali zhodnotit, jestli vůbec má smysl investovat čas do toho, abyste si ji prošli, abyste si ji četli. Když je to nějaká takováhle infografika, tak vy se na ní díváte už díl než 5 vteřin. Ale kdybych vám ji ukázal na 5 vteřin, tak dost pravděpodobně nepoznáte, jako vlastně o čem to je. Je tam spousta věcí. Je tam teda dominantní prvek, asi to bude něco o Americe, to byste asi poznali, nebo bychom poznali, ale co přesně, tak to úplně jasné není. Když to, třeba tady ta infografika je mnohem konkrétnější, jsou tady nějaký starý lidi, který někde bydlej, takže z toho můžete už vysoudit, že to bude na tady to téma. Dost často se
tady ta základní informace, o čem infografika je, prezentuje právě v nějaké té hlavičce úplně nahoře, pokud je to takový ten klasický tvar infografiky, jak je dlouhá, případně jako vlevo, po levé straně a nahoře. Protože lidi, jak jsem říkal, čtou ze zhora dolů a zleva doprava, aspoň u nás teda. Takže na to si dát pozor, abyste potom nevytvořili přeplácenou infografiku, ze které není úplně jasné, co vlastně prezentuje. Je dobré tam mít nějaký jako dominantní grafický prvek a nesnažit se úplně na malý prostor nacpat co nejvíc informací. Většinou to potom dopadá tak, že to člověk nepochopí a dojde k tomu, že přes veškerou snahu jste jako nic nepředali. A samozřejmě to, co vložíte do té infografiky, je velká část úspěchu. Když se podíváte na tady tu infografiku, tak je plná textu, dovoluji si říct, že nemoc zajímavého, ani nemoc přínosného. A i když byste nakreslili tady to prasátko jako sebelíp, tak vám to pravděpodobně nepomůže k tomu, aby měla tady ta infografika úspěch. Když máte super obsah, jako super data, který dokážete dobře prezentovat, třeba jako tady, tak se s tím pracuje mnohem líp, jak jsou rychlí různý auta a různý savci. Takže to určitě jako je důležitá věc. No a teďkon práce v týmu. Ti z vás, kteří tady na začátku říkali, že už vytvářeli nebo byli v procesu infografiky, tak kolik lidí vlastně na ní pracovalo? Jak velký byl ten tým? Řekněte mi. Dva. Byly to dva? Jo, jeden. Byl jeden. Mhm. Dva, tři. Čtyři. Čtyři. Mhm. Super, tak to máte štěstí, protože jedna, dva, tři lidi je ještě docela v pohodě. Ale dost často se stává, že těch lidí je tam víc. My třeba děláme infografiku a většinou jsou tam vlastně, je tam pět lidí, kteří na tom pracují, plus ještě teda klient. Schválně, tady je můj náčrt takového grafu a potom můžete přemýšlet jako mezi tím, jak byste ho vylepšili, jo? Protože já, když jsem ho nakreslil, tak potom jsem zjistil, že vlastně by šel udělat ještě líp. Nicméně, co jsem tím chtěl říct, tady to je časová osa tvorby té infografiky, tady už je hotová, tady se začne vyrábět. Tady nahoře je těch pět fází, o kterých jsme se dneska bavili, to je to téma, potom vymyslet téma, připravit a zpracovat data, vymyslet rozvržení, vytvořit tu infografiku a potom ji propagovat. O propagaci jsme se moc nebavili, to když tak potom později, když budete mít zájem. No a myšlenka tady toho grafu je, a na tom jsem to chtěl prezentovat, že na začátku, to je ta červená část se vymýšlení toho tématu zaobírá nejčastěji obsahový strateg nebo nějaký marketér, prostě někdo, kdo vůbec vymýšlí, proč a jestli tu infografiku vytvořit. V některých týmech je to copywriter, který vlastně dělá nebo supluje tady tu práci nějakého dalšího marketéra. Takže v tady té fázi především obsahový marketér. Když dojde na sběr dat, tak zase většinou buď obsahový strateg, anebo někdo, kdo má na starosti, v některých týmech je to, já nevím, projektový manažer, nebo i třeba sám klient, vymýšlí, co by tam šlo dát, připravuje data. To je ten dokument, co jsem vám ukazoval, že je dobré si připravit, z čeho potom vytváříte to rozvržení a tvoříte infografiku. Takže to je zelená část. Potom je to rozvržení, to je to, kdy vy přemýšlíte, jaké z těch všech informací vytáhnout, co jsou nejdůležitější, kam je umístit na tu infografiku a jakým způsobem je prezentovat, jestli tady tím grafem nebo jiným. A uděláte si ten drátěný model. Do toho zasahuje znovu obsahový strateg, ale už ve velké míře i copywriter, který vlastně spolupracuje s obsahovým strategem, aby nejenom ty data byly správně prezentovaný, ale aby měly i poutavý text. A samozřejmě i korektor, který potom na konci se podívá na ty texty, jestli tam není příliš mnoho hrubek. No a potom se přechází do tvorby. Při tvorbě samozřejmě hlavní roli má grafik, ale pořád do toho zasahuje obsahový strateg, který jako se snaží korigovat tu činnost. Copywriter tam občas musí něco
často buď dovymyslet nebo změnit, protože ten grafik si tam vymyslí třeba nějakou věc a text se tam najednou už nevejde, takže to musí spolu komunikovat a až je ta infografika hotová, tak se to předá někomu, kdo má za úkol použít tu infografiku. To může být nějaký marketér nebo prostě klient, pokud to děláte jako klientskou práci. A v té poslední fázi propagace potom jsou zainteresovaní dost často všechny tady ty role a to z toho důvodu, že když používáte infografiku, tak dost často ji potřebujete třeba rozřezat na menší část, abyste je mohli dát na sociální sítě jako nějaké jednotlivé grafy, protože když dáte celou velkou infografiku na sociální sítě, tak ty statistiky budou tak malé, že vlastně nikdo nepozná, o čem to je. Případně, když ji chcete někde prezentovat na nějakém dalším portálu nebo připravujete k tomu tiskovou zprávu a tak, tak potřebujete zase texty a tak dále. Jo? Takže při té propagaci potom, podle toho, jak ji používáte, tak můžete zapojit znova úplně všechny role. Tak, pochopili jste tady ten graf? Super. Jak byste ho vylepšili, kdybyste ho, po tom, co jsme si dneska říkali, kdybyste ho chtěli třeba někam nakreslit, zvýšit jeho informační hodnotu, aby bylo jednodušší ho pochopit? Napadá někoho něco? Super. Mohlo by to být obrázek, že jo? Který by ukazoval, kdo co dělá. Ta osoba by mohla být veliká podle toho, jak moc se v té dané aktivitě má angažovat. Jasně. Super tip. Ještě něco někoho napadá? Protože bych chtěl spíš takový do tabulky, ty role nebo do také jakože tabulky by byly ty témata pod sebou. A třeba to, na čem budu spolupracovat, bylo probarvený, abych viděl i zároveň, že na tomhle téma budu spolupracovat ještě s tím a s tím. Mm-hmm. Jo, jasně. Protože tady to je vlastně, že jo, na více místech, není to jakoby na jednom. Mm-hmm. To je dobrý nápad, to mě popravdě ani nenapadlo. Tady potom bychom teda přišli o tu časovou osu, ale to by taky šlo nějak vyřešit. Jo, takhle. Jako vedle sebe, ale pod sebou. Mm-hmm, chápu. Super. Ještě někoho něco napadá? Bych tam použila taky sečové grafy. Právě jakože na který krok je potřeba kolik lidí a dalo by se tam vlastně procenty zvýraznit, jak moc je důležitý copywriter právě v těch datách. Mm-hmm. Takže že by to bylo rozepsané prostě pod sebou do... Jo, to je taky dobrý nápad. Super. No mě ještě třeba napadlo, že by tady ty nadpisy, že o těch jednotlivých částí by se daly tak, za prvý teda by mohly být tou stejnou barvou, jako ty části dole toho grafu. Nedává smysl úplně, aby byly černý, že jo, protože potom musí člověk přemýšlet, co k čemu patří, tak aby to viděl víc. No a jinak jste ty nápady řekli. Tady by to šlo ještě třeba očíslovat, aby se vědělo, k jaký části to je, ale možná tou grafickou podobou, to je taky dobrý nápad, kdyby se tam zobrazil rovnou ten člověk. Takže super. Toť k zapojení týmu. No a ještě takový jako dodatek, co mě k tomu napadlo. Když děláte infografiku, tak samozřejmě je důležitý vědět, jaký budete potom používat, protože podle toho zvolíte nějaké rozměry, proporce té infografiky a musíte poskládat ty informace správným způsobem. Pokud děláte takovou tu klasickou infografiku, která je že jo, nějak široká a potom je taková ta dlouhá, to se dost často používá na webu, tak používejte šířku jako do 850 pixelů asi tak, aby jste ji třeba neudělali jako 500 a potom nezjistili, že ji potřebujete větší, ale nepracovali jste ve vektorech a nejde to už roztáhnout. To by bylo jako fakt blbý zjištění. Často jsou infografiky třeba do časopisu na A4 nebo na dvě A4, to znamená A3. Když vytvoříte jednu infografiku a potřebujete ji vlastně použít v nějakém jiném médiu, kde potřebujete trošku jiný rozměr, tak můžete pracovat nějakým takovýmhle způsobem. Jo? Máte tady jednu infografiku, tu třeba uděláte jako základní, to je vlastně A3, jestli se nepletu, to může být třeba dvojlist v nějakém časopise nebo tak. A potom ta samá data vlastně přeházíte tak, aby to byla infografika na výšku. Takže dá se s tím potom pracovat, není jako nic ztraceno, když to jednou vymyslíte, jenom, že je lepší připravit si
ty grafické prvky a potom je přeskládat na jiný rozměr nebo na jinou velikost plochy, než to celé vymýšlet znova. To dá rozum. A není to zase taková práce. Tady je příklad, jak se to dá udělat. Super. Toť za mě všechno, aspoň to, co jsem si připravil. Úplně jsem neobsáhnul tu část o propagaci, protože mi přišlo, že za prvé jsem vás úplně nechtěl jsem na vás navalit tolik informací a dost často ta propagace, použití infografiky potom, co ji máte vytvořená, je docela jako individuální, protože můžete ji použít jako na web a nebo můžete jako ji vytisknout, můžete ji dávat jako součást propagačních materiálů, můžete je začít používat na sociálních sítích a po každý ji budete používat trošku jinak. Ale jako klidně se o to můžeme pobavit, jestli máte k tomu nějaký dotazy, tak abych vás neochudili o tu část, tak klidně se ptejte. Ale jinak je to ode mě všechno. Já doufám, že jste si udělali takový přehled o tom, jako jak se s infografikou pracuje, nebo jak aspoň my pracujeme. Chci jako dodat, že to není žádný jako jediný návod nebo jediný postup, jak dosáhnout něčeho, co vypadá hezky a má to informační hodnotu, ale je to něco, co když nevíte, jak postupovat, tak můžete vzít a aspoň nám to funguje, takže třeba to bude fungovat i vám. Tak super, díky za pozornost a zeptám se vás, jestli máte k tady tomu tématu, k infografikám, nějaký dotaz.